Až do 31. října si ve výstavních prostorách Litoměřického hradu můžete prohlédnout nejúspěšnější fotografie 5. ročníku soutěže Život a cestovní ruch v Českém středohoří. Do oblíbeného klání se letos zapojilo 18 fotografů, kteří se s porotou podělili o 61 děl. Máme dvě kategorie, jednotlivé fotografie a série. Téma Českého středohoří jsme nechali na těch fotografiích, mohli stvárnit krajinu, přírodu, architekturu, život, tak, jak sami cítí. V kategorii jednotlivých fotografií zvítězil Jindřich Trojan z Litoměřic se snímkem nazvaným České středohoří. Fotografii pořídil zcela náhodou při cestě letadlem z Londýna do Prahy. Na druhém místě se umístil Tomáš Kumstát se snímkem Opona se zavírá a na třetím Milan Mazánek a jeho Házenburg. Cenu za první místo si v kategorii sérií odnesl Jiří Wolf z Třebenic, který porotu zaujal sérií nazvanou Slunce a naše sopky. Druhý skončil Jiří Vyvíjal s fotografiemi nazvanými Koniklec otevřený a Otakárek feniklový. Lidské aktivity na Radobílu pak přiblížil Josef Horčička. Umístil se s nimi na třetím místě. Právě kvalita zaslaných sérií letos porotu nadchla nejvíce. Snímky hodnotili jak profesionální, tak i amatérští fotografové a samozřejmě novináři. Ty fotografie, které porota posuzovala, měly velmi dobrou úroveň, ale zvlášť jsme měli radost z toho, že hodně šla nahoru úroveň právě těch sérií. Smyslem soutěže je propagace Českého středohoří a cestovního ruchu. Sdružení Fotoporot, které fotografické klání jednou za dva roky pořádá, už teď připravuje také vlastní výstavu. Fotoporot, protože ví, že je velmi těžký fotografovat tak, aby to za něco stálo, tak jde do boje a sám vystavuje nebo bude vystavovat v měsíci prosinci svoje výtvory. Takže tam budou díla opravdových fotografů i těch amatérských, těch laických porotců, kteří jsou součástí skupiny Fotoporot.